Prostějovské muzeum je stejně jako řada dalších podobných zařízení kvůli protiepidemickým opatřením zavřené. Po uvolnění restrikcí nabídne svým návštěvníkům službu, která zde chyběla, a to jsou komentované prohlídky k výstavám i jednotlivým expozicím. Služba bude jak pro jednotlivce, tak i pro skupiny. Nabízet bude i informace o městě Prostějov. Novinkou bude i možnost registrace do elektronického systému. Díky níž se návštěvníci včas dozvědí o všech novinkách a připravovaných akcích.